dneska jsme tady v Minecraftu jsme prostě teďka se nám ukázat je takový mod, který by měl být. OK, takže mám tady hezkého orla, teď to je můj domov. Tak ukáž. Jo, tam prostě tady to je můj domov. Modrá černá, a jestli vidíte moje nový intro, tak to bude hezký. Ale jestli to viděli už dávno moje intro, tak to jen takový. A jo, máme tady kámoše. Máme tady zásnou variantu, krávovou variantu a nějakýho orla, nebo co to je. Ale jestli si chcete poradit, tak tenhle mod najdete, když na tady tu verzi si stáhnete moje módy a já teďka budu potíku, abyste se je mohli vyfotit v klidu. Tak a Wilmorst, to je dobrý. Prostě to vám přijde tady to, podívejte, Wilmorst a tam máte Royal Red. A jestli chcete, tak já mám dlouho chuť alpského dracha, jestli chcete prostě. Ale ne. Když je potřeba. Slyšel jsi to? Je bee spawner, tak. Ale jsme si prostě nějakou kitku. No je add. Tak. Půjdeme, počkejte prosím. Jo, pro květinu. Tak. A já jsem dal takhle včelu a tady tu zkoumu věc. Jo, tady toho si ochočím, lidi. Stačí prostě, když si dáte oba dva na vodítko. Dáte si plakítku pryč. A víš polek. A ty taky, a tady to taky. A jestli se ta včela konečně nám tady řve Royal Red. Tam může by si bojovat? To laguje, já mám vlastně notebook, promiňte. Kolik mám času? No, ještě dost. Ještě. Tak zabij konečně už tu včelu. Máme vyučila z vodítko. Vodítka teda. Upravil jsem. Co to je? Nějaká vítací věc? Někdo je tak postižený. Ale ne. Počkej. Potřebuji si ještě vzít jednu takovou věc, ale kterou bych já nechtěl udělat, ale já musím. L P. Je to prostě krátký, lidi, nemůžu to udělat. Legendární černá barva. Na první pokus. Tak to je dobrý. Tak pojď, doufám, že tady ty alpský tak je zracný. Jo, už bojujou, tak pojď. Dobrý den, jo! Lidi! Alo! Elpride. Proč je tady deku? Okay, tak tohle je hezký, jako lítat. To je prostě dobrý. No, co to je? Never be alone. Okay. Ale dáme mu ať si sedne. Tak. To tady čapíku.
Jestli chcete, tak můžete lajknout tohle video. Pomůžete mi tím, že tím budu. Ale jestli chcete legendární Legendary krávu, tak si stačí jenom Daisy teda, a budeš mít prostě takovou krávu. Doufám, že se vám toto video líbilo a čau.